Ještě před začátkem videa budeme moc rádi, pokud nás podpoříš odběrem a zvonečkem, protože to je to nejvíc, co pro nás můžeš udělat. Tak jo, užijte si hezky video, jdeme na něj. Čau, když lidi, tady Jetno a já vás vítám u dalšího pokračování z hry Roblox a dneska si zahrajeme nějakou střílečku, hrajeme pořád Pineball, tak jsem si řekl, že bychom si mohli zkusit zahrát Arzenál. Já nevím, jestli jsem to někdy hrál, myslím, že jsem to asi nikdy nehrál. No nic, jdeme na to, tady už nějaký týpkové hraju. Jsem v nějakém modrom týmu, asi jak to vypadá. Jinak lidi, pokud mě neodebíráte, budu rád, když tam hodíte odběr, wow, auto. Mohli bychom zkusit nějakých 300 lajků, kde jsou všichni skovaný. Jo, tak ten měl dobrou zbraň, nebo co to sakra bylo. No nic, dám si tě, ale ty kouzelníčku, jako nelíbilo se mi, co tady se mnou jako vymyslel. Ale tady asi medkit země. Jo, kolik mám kily? 3 kily mám, wow, nevěřte mi. Nopla. Trochu tu tady proskáčeme, jako správný ninjové, akorát vůbec nevidím vůbec žádný cizí tým, kde jsou všichni. Můj tým je někde dole v podzemí, tak se tam jdem taky podívat. Vypadá to, že se tam laze asi tu dydla. Tady je pak kouzelník. To si děláš sranu, kolik mu zbylo tomu kouzelníku, i 12 HPček. Tohle ne, kouzelníku, podzemí, kde jsi? To je Mr. Wizard. Ne Wizard, kde jste? Tady se nějak střílí, tak já tam vlezu jako první, tady se všichni bojí, prostě jsou srapky. Dobře, zabili jsme pana Wizarda a dostal jsem nějakou vyloženě odměnu, což je hodně fajn. Mám brokárnu, prostě není ty zbraně. Sválně. Chtěl zabít pana Wizarda znovu, protože vypadal, že je zlej. Škoda, že nevidíme, kde je cizí tým, to by mě hodně bavil. No nic, to tam za mám, Joši, dobře, jdu tam, máme nějakou brokárnu bláznivou. Adam dostal nějakou odměnu. Binr. To je konec kola. Androidiák je tady. Dobrý den, pane Androidiáku, byl jste v mém modrém týmu. Doufám, že budete ideál modrém týmu. Your place 10. Ano, tak jako... Dobrý, začal jsem deal, no, tak jako až začneme teďka normálně, tak uvidíme prostě, jak nám to půjde. Nevím, nehrál jsem ani jednu mapu, pojďte na tohle. Free for all. Gun rotation. Ty krása, co to je? Tady si můžu něco koupit. Jasně, jasně, ale jich mám zatím jenom 35, takže já si můžu koupit úplně coolový, no. Na ně jsem se deploitnout do červeného týmu. Vím, že jsem si vybral dobře. Jdeme na to, co to je, sakra, za rotačák. Pojďte, pojďte, jdeme najít někdo z modrásků. Nebo máme úplně stejný zbraně. Nevím, jestli jsem někoho trefil, ale vypadá to, že asi, že mě zabili. Zase tenhle Wizard. Co to mám, raketomet? Oh, měl bych raketomet. Jo, 97, kámo, pojď. Musím si vystřílet tyhle nesmyslné zbraně, aby mi zůstaly trochu normální. Kdo? Kdo přišel ze zádu? Kdo mě trefil ze zádu? Tadyhle ho vidím. Pojď, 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 pojď. Androidiáčku. Musím zabít aspoň jednou androidiáka. Proč tam čeká? Proč to nestřílí? Musíš být mrtvej, kámo, už. Halo, umři. Jsi dělal srandu, ne? Android je v mém týmu. My jsme červený? A jo, my jsme červený, jo, prkínka, lidi, já střílil do svej. A má ten Wizard. Dobře, já. Další. Mě se trošku povokřál a už vím, jako kdo koho má zabíjet, že jo. Pojďte, pojďte, vyběhni tady. Vyběhni tady, modrásku. Ty jsi červený, můj. Je dobrý, že se mnou Android, jak to vypadá nadějně. Akorát, že já nevidím týpky. Bacha, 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 bacha. 20 dolů. Co je za sněhový koule? Ne, dobře se trefil, kámo, dobře. Bacha, Wizardák. Dá se tady skákat jako v Pineballu? Asi, já založeně. Bacha, modrásek. 73, nabít tu nesmí. Dobře mi upálil do hlavu, dobře mi ji upálil. Já zapomínám, jaký jsme. Dobře, výborně. Obsadíme tady tenhle ten hill, tak to musí být naše lidi. Critic hit, výborně, bacha nahoře. Butý peček. Myslím, že jsem slepý úplně, tě nevidím, co ty tady děláš. Ježiši, čím mě zabil teď nožem? To se dá přepnout nějak? Nevím. Maybe jo, ale neumím to. Když tak mi to klidně lidi napište do komentářů. Já se tady budu střílet zatím úplně na pohodičku, normálně. Kdo to byl? O, teď jsem si tam úplně naběh jak malý kluk. Pumfa, 27. Já se tady crunchovat. Jo, dá, koukám. Pojď, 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 vykoukni tady, teď. Oj, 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 oj.
45 dolů, 24 HP mu zůstalo, bože, proč? Hop, je to sem, jsem v nějakom pekle. Dá se tady běžet? Nedá si. Jo, jasně. Krejte mě dobře, já asi ne. Trefil jsem někoho, mám 14 teďka. Mám mě zabít Vizarda. 14, jednoho jsem zabil jenom, aha, vypadalo to na AKčko, konečně. Kurňa, já ho netrefil. Nebo jo, trefil 16. Pacha Vizardák. Dobře, krytý hit. Proč já tam chodím, když mi to přebíjí úplně největší jako blbost dětskou, co můžu dělat z Counter-Strike, taky udělám i tady. Přebíjím a jdu tam, prostě asi nehlídám, kolik mám nábojíčků. 17, pojď, vylez. Hlava, tyjo, tady jdou i hlavičky. Ale to je úplně na ně, je zavůstřit od voka, prostě doma. Dobře já! Hohoho! Lehnul kouzelníček. Dobře, konečně mám něco normálního. Mrtvej. Kámo, vy tady umíráte rychle. Na to, že to hrajou lidi poprvé, myslím, že to docela není zlé, to není to... 48 dolů, co tohle to za katanu? Pojď vykoukni. 131 dolů, hápek prostě. Beze srandy. Cípni. Cípni Vizarde. Měl tam kritik hit? Už jsem je hodně štval, už jsem je lidi hodně štval. Hlavně pana pán Fulína asi, nebo jak se jmenoval. Kdo to tady byl? Co to je za sněhový koule? Neříkej, že já když mám takovýhle obrovský mega rota... Čak, líbí se mi, jak se tady mění ty zbraně, to je fajn. To není... 40 na HP. Vizard. Proč mi dávají tak obyčejný zbraně, který nikoho netrefějí prostě? Pojď, mrtvej. Další mrtvej. Co to byl? Proč je to tak zpomalený, lidi? Ono se to nějak zpomalilo jako časově. Kolik je času ještě dokonce? To mi neříkej, že jsem ho netrefil ani jednou, lidi, tohle to mi neříkejte. Pan Fulin má hacky. Ježi, teď vybíhám z toho debilního místa. Ale nevypadá to špatně jako. Třetí lidi, kariér, kills jedna, nevím, co to znamená, ale v pohodě úplně. Abych dal ještě jednu hru asi, co mě to baví. Čau, Vizarde. Ale nic moc, kámo. Byl jsem lepší? Nebo nevím. Co to dáme? Dal bych dust, lidi, dustička. Nevím, tohle třeba, dva týmy. Lidi tady hlasují, pojďte na to Dusta, já bych zkusil to Dusta. Bych chtěl vidět tady, jak to tady vypadá. To mi zajímavání. Deploitni mě, do červenýho, ok. Kus nás, s androidákem, tak to bude pěkná hra si myslím, dejme. Au, za co? Kdo to byl? Ninja nějaký. Kolik tam je? Já to nechápu, teď jsem myslel, že tady bude normálně vážně víc týmů. Tenhle je dobrý, ta pětka. Ten teď vypadá jak modrásek prostě. Tohle je hrozná zbraň. Musíte dát dva hity, abyste nikoho mohli zabít. A většinou se to podaří jenom tomuhle typovi, který mě tady fakt jako killí. Taky bych ho jenom chtěl vykillit. Neříkej, že jsem ho teď netrefil. Teď už konečně jednou dead. Pojď. Ty vago, to je zbraň, to je poloplamenomet, ne? Tady je hustej, ty. Nabij to, rychlej, tež von. To je náš? Já jsem myslel, že to je androidiák normálně. Oni mají stejný ten skin úplně. Skovej se. Co ty tady chodíš? Ty. Au! Kámo, musíte mě krejt ale trochu, já tady nemůžu všechno vyzbírávat. Dobře jsme ho vydeportovali nikam. Ta lepka. Hodně hustý. Já dostanu hned mordu na začátku, mám 50 HP. A on nedostane nic, jako nebo co to bylo? Jak to, že mi tady tak lítaj? Co ty si tam myslíš, že tam děláš jako normálně nahoře? Škoda, se na to tady nedobí. Teď je to tady solidní řežba.
Já už vím, kdy jsem to hrál. My jsme to hráli asi jednou, když jsme získávali to takovýto vajíčko z tohohle. Si to pamatuju. Byly ty slepice. Dobře, dostali jsme nějakou odměnu, nevím sice za to, ale každá odměna je dobrá. Fuj, já se vás like, kluci. Dobře, on. Ten jsem tam naběh. Tenhle je fakt nejlepší, mi přijde. Ale modrák je dobrý. Koukám, že tady androďák a já. Což takhle, kdyby to zůstal, kam jdu, tyjo? Když to je červená motorizovaná jednotka. Vypařili jsme ho? Vypařili. Oni chodí tady odsaď, co? Většinou, ne. Tenhle ten jde vyloženě po mně. Jak to, že on takhle lítá? Mě to nepřebíjí. Dobře, ale zabil jsem ho. Kámo, tebe jsem taky nikam vyteleportoval. Teď jsi mě vyteleportoval ty. To nevadí. Akorát nevím, kolik je času dokonce, že se zbývá. Já ho netrefil. Ó, tohle byla chyba. Fuj, já se tě lekl. Strašně jsem se tě lekl. Drc, na, umřeš Santa Clausy. Ne, záda. Co to byl? Nabito. 50 HP jdou, teď tady vykouknu a zabiju ho. Yes, vyšlo to, máme konečně nový zbraně. Zrad, co to je za rachejtličky? Ježiš, to je na jednu náboj? Dobře. Že to je headshot. Kolikátej? Druhej? Pěkně. Co? Třetí? Jak to? On už ti něco dokázal, androidiák, no to nechápu. Ale jo, jinak docela dobrá hra, takže bychom si mohli někdy zahrát zase příště, kluci. Tak jo, pěkný, dovědečka, zdravím a my se uvidíme zase někdy příště. Mějte se krásně, čus, bus, největší autobus.